novou kolekci od Vicky z Napís nedáš z ruky. Spoj do sebe jednotlivé kousky a vytvoř stylovou kabelku, obal na mobil a nebo polštář. Buď kreativní a bav se svým vlastním designem. Svůj outfit doleď barvami a sdílej s ostatními. Buď výjimečná a inspiruj svým stylem. To nejlepší od Vicky!